Těším se ohromně, protože cítím, jaký to má neuvěřitelný náboj, hlavně pro Juru. Těšíme se moc, snad tam klapne počasí a pěkně se na sobu sklouzneme. Stromy, pravá autokrátka, úzká bachaleč. 80, pravá jedna, 60, retarder zleva. A ty jsi fanda Petra nebo Pavelinho? Řekni, že faníš Pavelinho. Polšákovi. Bude pršet. To je dobře. Naše mokrý gumy jsou lepší než naše suchý gumy. A 50. Horizont probrzdí. Po pravu je levá 6. Je na to klouzat, kamaráde. Za rovnej vlevo bříza. Pěkně. Dá to hýr. Já mám pocit, že jsme si tu vodu přivezli s sebou, jo? Že samozřejmě nevím, jaký to měli kluci, kteří jedou úplně vepředu, ale my jsme to moc suchý neměli. Teď nám to malinko samozřejmě na tom semetině voschlo, ale zase v těch lesích je všude spousta vlhkosti, tak nemyslím si, že jsme na tom nějak zvlášť vydělali. Nádhera, levá 2, 50, levá 79, ten plot. Myslím si, že i auto dostalo docela zabrat, protože přece jenom zlínský RZ-ty jsou známý tím svým rozbitým charakterem, ale kdybych to měl shrnout, tak jsme si to prostě užili. Ty dva průjezdy pindulou kolem Jurova domu. Praváci! Jsou tak nabíjející věc, že prostě zapomeneš na to, jak jsme se proklouzali semetínem. Levá 6! Tyč 6! Nebo jak nám to uskakovalo na trojáku. Tak náročnější, trošku nás tam včera nějaké věci zasekly, časové, semetím pod mě. Levá 9 přes hranu. Ale tak tomu prostě i občas patří, ale Barunka je těžký závod, prostě tak to je. My jsme měli ztrátu na kluky před náma 6 vteřin před poslední RZ-tou, což se do okolností byla pindula. Tak jsme se chtěli opravdu hodně snažit, aby jsme tu ztrátu smazali a chtěli jsme se o to místo ještě poprát. Tak uvidíme, Jurášku. Pohodě, Peťo. A bohužel nám ten souboj trošku nevyšel, protože klukům selhala technika a v půlce RZ-ty jsme dojeli a předjeli. Ta brzda levá 9. Nádhera. Ale nicméně jsme tam ještě měli dalšího soupeře za námi. Tak jsme drželi i po té, co jsme se dostali před kluky s tím Subaru a moc jsme si to užili a ty emoce v cíli penduly byly velký. Jako. Sám, levá dva, pravá dva. Wow! Hezký Juráši. Pěkně, kamaráde. No, užili jsme si to. Hezký, kamaráde. Super sport.
Jo, pěkný to bylo. Bylo to pěkný. Je to zase přece jenom jiný závodění, když jedeš v tom českém mistráku a prostě jedeš za tím startovním poli v mnohem rozbitějším terénu, pod tmě, bez rampy. Má to prostě specifika. Porsche! Velké dobrodružství přijde v listopadu, kdy čekáme narození potomka. Gratuluju, pane bože. Takže chceme... Aniše, pojď za mnou. Řekneš tady něco, co jdu. Když se nám narodilo první dítě, tak slavil hodně dlouho. 19 dní.